Kamže se to ta Pipka ztratila? No to víte, že ji nesežrala žádná liška. Na radu Alíka 10 dní po sobě snášela vajíčka ve staré opuštěné stodole. A když je tam měla tak všechny pěkně nahromadě, usadila se na ně a vajíčka zahřívala a zahřívala a zahřívala. Alík jí tam chodil navštěvovat. Přinesl jí pár klásků nebo nějaký zrní, co nazbíral na dvorku, a taky jí pohlídal vajíčka, když si odskočila do džbéru prvodu. A nebo když si šla vyhrabnout pár červíku, no, taky potřebuje nějaký to maso. A zase jí pomohl pěkně peří rozložit. Ukáž, ukáž, jo, takhle, ještě tady čouhá vajíčko, ještě tady. Schovej se, schovej se. Ale musel pospíchat hlídat stavení. No, kdo by to v noci hlídal? Je v noci. V noci se Pipka trochu bála. Zvláště, když tam oblítávala ta sova a dělala. No, ale Pipce nikdo neublížil a ona si za čas zvykla. Trvalo to celý měsíc. A jednou, když takhle Alík zase přiběhl, Pipka byla celá rozmazlá. Ach, Alíku, já už jsem od těch vajíček celá otlačená. Myslím, že to vzdám a přijdu na dvůr bez kuřátek. No, no to ani nenapadne. Vždyť už se musí kuřátka lihnout každou chvilku. To ty mě tak říkáš, aby si mě utěšil. Ukáž, ukáž, není možné, není možné. Ale, no to jedno vajíčko už prasklo. A měl pravdu. Kuk, vyskočilo kuřátko a Alík zůstal celý skoprnělý. A celé žluté. Nečuchej k němu, Alíku, ať od tebe nedostane bacily. Bacily? Teď já žádný nemám. No pojď, mrňousku, schováš se pod křídelka. Alíku, pozor s tou tlapkou, ať kuřátkovi neublížíš. Co ty pořád? Radši se podívej, jestli se ti neklupe nějaké další. Ukáž, ukáž, podíváme se. A měl pravdu. Už tam byli spolu tři a všude lezli. A všude dováděli a Pipce dalo práci je vůbec uhlídat. Kde mě zase utekla, Alíku, běž se podívat, já jsem z těch dětí tak nešťastná. Jo, teď tu někde musí bejt. Ach, tady jste. A lezli všude a po hlavě Alíkovi a tady po trámech a zase tady, hele, pro kolem Pipky hledali další pipiny. A Pipce nestačil dech. Kam to lezeš, ty kuře jedno, vždyť spadneš. Pane Bože, s těmi dětmi je starost. Nejzvědavější byla pochopitelně ta první. Pojmenovali ji Pipinka. Všude rejdila a na všechno se vyptávala. Mami, co je to? To je můra, Pipinko. Schovala se tady do chlad. Co je můra?
motýl, Pipinko? A čo je motýl, než papa mě? Bojím, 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 bojím. I co tě nemá, než papa? A proč než papa? A tak to šlo pořád dokola. Kuřata se rozbíhala, ptala na všechno možné a Pipka ani Alík už nevěděli, jestli dřív odpovídat na otázky, nebo je sledovat, nebo je honit, nebo je hledat. A tak Alík usoudil, že bude nejlepší, když se odsaď seberou a odejdou k hospodyni na dvůr. No, však už taky bylo odpoledne. Nejvyšší čas.